Tomáša Barta přivedl parádní finish v rozběhu ve stýplu, navíc postoupil přímo v novém národním rekordu 8:47. Tak jaké jsou ty bezprostřední pocity teď po tom postupu? Teďka je to úžasné. Nějak nevím ani co mám říct. Nečekal jsem to vůbec. Jako doufal jsem v osobách, že to vyjde, protože jsem vlastně letos to byl teprve třetí stýpl. A je to prostě wow. Vy jste tady v rozhodu předtím už říkal, že ten první kilometr jste se necítil nic moc, ale pak se to rozběhlo. I David Šlapák říkal, že ty podmínky jsou poměrně náročné pro ty dlouhé běhy, ale taky se vám se tady povedlo ty síly rozvrhnout rozumně. Tak to určitě. A ještě tomu pomohlo určitě před závodem a soustředění v Livni u Horách, takže to bylo taky dobrý. Jste převedli úplně parádní poslední okruh, kde se to ve vás ještě vzalo. Věřil jste, že ještě dokážete dotáhnout i ten přímý postup, přece jenom to bylo docela daleko. Já jsem jako spíš na ty finiše, než na ty tempa, takže to tam mě ty závody docela sedí. Ještě vlastně ti borci přede mnou, jsem byl nějaký sedmý časem až, což jsem moc naději ten postup neměl. A doufal jsem aspoň v tom malé kvěčku a dneska to vyšlo parádně. Tak gratulujeme k postupu i k rekordu a budeme držet palce do finále. Děkuji moc.